Krásné ráno ze Salzburku, tady je všude sníh a dneska si uděláme krátkou 3minutovou meditaci na uklidnění mysli a je to důkaz toho, že když používáme svůj dech a pak teda budeme používat ještě mudru, mantru a soustředění očí, tak je to důkaz toho, že opravdu ve velmi krátkém čase můžeme uklidnit svoji mysl nebo prostě změnit stav té mysli. No a ta mudra je dar od Buddhy a poeticky tomu říkají mudra, která těší mysl. Takže spojíme prostředníčky a palce, ukazováčky jdou dovnitř a klouby, ty prostřední klouby se dotýkají a pak i ta vnější hrana prstů. A ty ostatní dva prsty jdou dovnitř do dlaně. Takže to vypadá takhle, jako taková pyramida. Jo? A ty ruce, prsty budou mířit do srdečního centra, ty palce budou mířit do srdečního centra, předloktí jsou rovnoběžně se zemí. A oči se budou soustředit na špičku nosu. A budeme odříkávat jakoukoliv mantru chcete. Může to být, já třeba odříkávám Vaheguru, můžete říkat Satnam, to jsou ty kundalini yoga mantry, nebo to můžete říkat v češtině, zdraví, radost a tak dále, cokoliv. A něco, jako co má hodně vysokou vibraci. Ať už to je teda mantra z té kundalini yoga tradice Gurmukhi, nebo ze sanskritu, cokoliv, ale s čím rezonujete, aby to nebylo moc dlouhý. Takže se zhluboka nadechneme, zadržíme ten dech a 11krát až 21krát odříkáváme v duchu tu mantru dle naší, co jsme si vybrali, a vydechneme, zase zadržíme dech a zase ve stejném počtu odříkáváme tu svoji mantru. A já si to dělám tak, že buď jak mám ty prsty v té mudře, jo, takhle, tak si ty postupně, si ty jednotlivý prsty nebo páry těch prstů zvědomím. Mně to přijde jednodušší, jako zvědomit si ten pár těch prstů, takže oba palce a počítám si podle toho. A nebo si vytvořit nějaký vnitřní rytmus, třeba po čtyřech, takže to by tam bylo třeba 12krát, to je jedno, ale to už si pak nějak vychytáte, jak to potřebujete udělat. Jak to potřebujete počítat, ale máme návštěvu. Tě krasou. Hi. No dobře. Tak to je asi všechno, co jsem vám potřebovala říct. Tahle meditace opravdu uklidňuje, takže až budete si počítat ty prsty, tak se v tom můžete ztratit, protože ta vaše mysl bude tak uvolněná, že ztratíte ten počet. Tak se jako snažte opravdu soustředit, co to jenom 3 minuty. Udělejte si to tak, aby to bylo klidný, jakože nikde v těle žádný napětí. A je to meditace na uvolnění mysli, takže na uklidnění mysli. Takže je důležité, aby jsme to dělali uvolněně a jemně v tom těle. I ta zádrž toho dechu je jemná. A jestli je pro vás moc těch 11krát, tak si to zmenšete a postupně si pak zvětšujte ten čas. Dobře. Takže si sedneme nějak s dlouhou, rovnou, otevřenou páteří a trupem. Spojíme. Dáme si ty ruce do té mudry. Tak. Na úroveň srdce. Oči na špičku nosu. A nejdřív se všichni zhluboka nadechneme. Vydechneme. A nádech začneme.
nádech, výdech, ještě jednou nádech. Zadržíme na moment. A úplně vydechneme, uvolníme. Tak doufám, že jste uklidnění. Tak děkuju, satnám, krásný den.